Tak ahoj, vítejte u dalšího vlogmasu. Dneska máme podle mě den 19. A já jsem se akorát vrátila teď z práce, proto vypadám tak, jak vypadám. Zase dělá rychle culík, ale úplně takovej nepovedený. Už jdeme. A my se teď akorát chystáme za tetou, viď? Řekni na chvilku, protože jí přišel balíček, co si ke mně posílal na firmu. A ještě jí doneseme trošku cukroví, řekni. Tak jsem jí teď chystala takovou mini krabičku. Mám v ní teda perničky, ty Rafael kouličky, velekový cukrový pusinky a linecký. A tady ten buštík malej. Už mi tady fňuká. Takže jdeme za tetou? Jdeme za tetou Lenkou a za Charliem? Jdeme? Ty cupitáš, víš, když víš, kam jdeme. Tak, to je teda světlo. No, co se dá dělat, venku už je prostě tma. Je něco podle mě po 6. hodině. Takže řekni akorát, teď vyrážíme, já mám v jedné ruce, držím tašku, cukrový vodítko s Teušem. Jdeme za tetou Lenkou? Jo, tak počkej, v klidu Teo, v klidu. By mi teď trhnul a já bych všechno možná vysypala. Přesně tak. Takže mi pokračujeme dál. My jsme doma. U Lenky jsem nějak nenatáčela, protože jsme si povídali a podle mě to mám akorát ty malý dva blázny, protože ty tam furt po sobě skákali, jako by se lidé nevěděli. Ale už jsem teda doma, jdu dělat akorát těstoviny nebo špagety. Tady s touhle naší oblíbenou mojí oblíbenou bolenskou směsí. Je výborná. Mezi tím se možná půjdu udělat to zdravý cukrový, protože to bude potřebovat stejně stuhnout, než to budu moc pak zdobit. Takže se pustím asi do toho těsta, když tak vám dám pak link dolů do popisku, abyste to už tak taky mohli zkusit. Je to fakt jednoduchý. Potřebujete pár ingrediencí a doufám, že oproti, myslím, že pondělí, nebo kdy mi to nevyšlo, to moje nový cukroví, tak to tentokrát jako zvládnu, no, protože to už bych dneska asi jako nedala. No a mně došlo, že jsem vám ani asi vůbec neřekla, co budu teda dělat. A jsou to nějaký, je to teda nepečené cukroví a rašídovo datlové brownies s čokoládou. Tak doufám, že to bude dobrý, vypadá to hezky. To asi neuvidíte. A už se na to těším. Tak já se jdu do toho teda pustit, což už jsem asi říkala. Doba přípravy 15 minut, tak jsem na to zvědavá. Thank you.
Tak, teď jsem si to takhle vytlačila do nějaký formy, kterou jsem měla doma, teda keramickou. A asi to dám stuhnout, aby se to zaleželo a tak jako trošku stvrdlo. A pak se asi pustím do polevy, uvidím, jestli budu dneska nebo zítra, ale určitě to uvidíte tady v tomhle vlogu. Neuvěříte mi, co se mi teď stalo, ale jak jsem vařila, tak jsem si omylem odložila chňapku na sporák, který sice byl vyplej, ale ještě byl teplej a... Chápete to? Mě zavřít lednice. To musím přerovnat, ale jako my bychom vyhořeli, když na to nepřišla. A by to fakt jako nezačalo hrozně smrdět. No, tak to mělo dneska štěstí. Představa, že bychom tady ještě něco mi tady splanilo, tak to teda nevím, jak bych to tady hasila, takže všichni si dávejte bacha, jo, protože to se může stát úplně každému, ale vůbec mi to nedošlo. No. My jsme si teď s Toušem lehli. Pojďte, Touši. Ten to zase stráží a akorát jsem si pustila Harryho Pottera, který ho letos vidím teda poprvé, nebo nějaký díl poprvé, samozřejmě jsem ho viděla asi milionkrát. A asi na to cukroví to vidím zítra, protože tenhle týden byl hodně náročný a potřebuji si chvilku dáchnout. Už mě jsem každý den chodila spát tenhle týden asi o půl jedný, abych sestříhala vlog a nahodila ho. A cítím to na sobě, pociťuju to, takže pro dnešek si dám už asi pohov, ale určitě to uvidíte tady ten konec, nebo to celý cukroví určitě uvidíte v tomhle videu. A když to budu natáčet zítra, tak ty záběry se vám dám, ať to máte v jednom videu a není to tak jako rozkouskovaný. A pro dnešek už si dávám pohov, protože to pociťuju, že potřebuju prostě si trošku dáchnout a nepřepínat se. No. Tak my tu máme Harryho, vejte uši. Zapla jsem tady všude světýlka. Stromeček nám svítí. Svíčka je zapálená, takže máme takový pohodový večer, Honza teda ještě nepřijel, ale za chvilku tady bude táta, viď? A tak si užívejte páteční večer taky, i když teda vy to uvidíte teda až zítra, ale to nevadí. A zítra se vám ozvu s tím cukrovým. Já jdu dělat tu polevu, nebo takhle, už se mi tady zahřívá ta poleva na to brownies, ale tu polevu jsem si trošku, ne pozměnila, ale místo kokosového oleje jsem dala klasické máslo, pardon, jsem nějaká mořná, tak místo kokosového oleje jsem dala klasické máslo, protože jsem kokosový olej doma neměla a přišlo mi jako zbytečně kvůli třem žícím kupovat celý kokosový olej. A akorát místo toho javorového syrupu jsem dala tady tenhle datlovej, co mám z DMK podle mě. A klasicky jsem dala to holandský kakao a trošku soli. Teď si to mám jako tak zahřát, psali, aby se to krásně jako všechno spojilo. Vzhledem k tomu, že jsem si to dala na větší plech, tak tam to i polevy není tolik. Tak to jdu udělat ještě jednou. Mám dvojnásobek. Efekt výborná. Tak já jdu to udělat ještě jednou. Thank you.
polévá. Ta polévá je fakt výborná. A no už mám hotový. Teď to mám zase do lednice schladnout a buď to zkusím ochutnat dneska večer, anebo až na neděli ráno, podle toho, jak to bude stuhlý. Ale to už vy v tomhle vlogu neuvidíte. Zrovna mluvám, mě chutné něco sladkého a tohle je opět vynikající. Ještě je tam ta troška té soli, to opět miluju. To miluju jako sladkoslaný věci. Vzhledem k tomu, že už tady na mě bliká letáka, tak se s váma teda rychle rozloučím. Doufám, že se vám video líbilo a uvidíme se zase zítra.